Kysáci si přáli, aby se aspoň na chvilku František a Duc vrátili do našeho vysílání. Je pravdou, že tady hodně dlouho nebyli a nakonec si sami řekli, že by chtěli vyprávění čehokoliv. Dobré ráno. Ano. Hele, tak my rozhodli jsme s František tady, že my budeme tobě vypravit pohádka. Nejenom mě, klidně dětem, komukoliv. Miry Romané, miré děti. Dobře. Za devatero hory a osmero lesy. Zjera, sípková ruzenka, ta jednou pichra a usra. Usnura. Tome, opatrně. Ale ona spí, protože ona nemůže najít svoje partnerku. Ten partnerku. A ono pak, ten princu chce hledat děti jinde a on jde do lesa. A najednou z lesa jsme říkali, včera vyskočil vrk. Na sádech mu seděl karkurka. A nesla kosícky babiškovi. A princu se ptá. Oho, ty na karkuro, co to neses? Hele, já tady mám nějaký ilo, nějaký zize, a pak tady mám GPS, aby tady nestratil na lese. A vrk se ptá. Kolik to stojí, karkuro? Hele, jestli ty chce, tak já mu zadá tobě seleva. Hele, že ty takový hacky kluky, jo. Tak já dá tobě tak 350. 300. No, hele. 320. Dobrý, ale ty si nese mě nějaký další lidi, oni koupí u mě jídlo. Poperka? Seba? Poperka byla v zámku a uklízela, protože tam byl border. Hele, tu vemu, já potřebuji uklidit na moje restaurace, takže muze vemu je. Poperka nebyla v zámku smutná. Vedrený totiž star. Merchílek a mochruna. Vy to dáváte z patra, viď? Tohle z toho dohromady. Jo. ale ten Šemilek a Vokomuka, oni pomáhají na Popelka uklízi, protože ona jim dá hubička za to. Hubička? No. Hubičky na nádobí. Každá jiný tvar. A jiný barva. A jiná barva. Jednoho dne se v království konar bar. Jo, bál, ano, dobře. Bál, se sátrosko. A na tom osudu se měl rozhodnout oštíreně smutné princezny se zratým znamením na sere. To je hvězdička, ano. Hele, a oni krdále tam řeknou na balu. Kdo růže smějí sileně smutné princezna, dostanu dárek. A psi ser Izer a začal vyprávět tipy. Já vám do toho nechci vstoupit, jste ve finále nebo? Ne, veštěte. Dobře. To je první kapitola. Ne, to zkraťte to. Zdeněk Izar řekl vtip o Bašovi. Bašovi. Bača, Trustý Baša, paše, ty beraní. Prase. Prase, pase. Okay. A princezna se zratou hvězdou se rozřechtára. A ten princ se na ní podíval a řekl, fuj, tam má hrozný smích, jdu pryč. A odeser. A ona zase byla sileně smutný princezna. A v ten moment zazvonil budík na afronu a probudila se ruzenka. Konec. Pochatky. A jestli nezachrli, tak si jou dodnes. Tak co dělají? Žijou. Jo, a já rozuměl něco jiného. Hňou. Takhle se vstává jedině na Kysu. Jedině na Kysu. Spoustu zpráv máte, Míšo, Tome, teda pardon, Duc a Františku. Ano. V našem mailu přes apku Kysu to přišlo v podobě hlasové. Nejlepší pohádka ever. Usnul bych nahned. Boha jeho. Nahned. Jako vy jste neskuteční. Já se tu řežu jak kůň a všichni na mě hledí jak na blba. Ještě počítám chvilku, odvedou mě někde k chochloušek. Já jsem musel zastavit, protože to se nedá soustředit se na to, co ty dva melou, jo. František a Duc. A ty s těma vstupama, Romane. Hele, uvědomujete si, že teďka vznikly v republice šílený zácpěnou, protože všichni kysáci museli podle mě zastavit, aby to dali. My jsme se bavili tady s Tusem, že budeme pravidelně říkat pohádku ve čtvrtek seba, jo, a pak jsme říkat moc. Ne. Hele, my máme lepší nápadu. Ano, a to oni je. Oni kysáci mají rádi, my tady povídáme a my něco jim říkáme. My chceme pro ně něco udělat, my chceme jim poradit, my chceme na ně dělat hacky den. A jakože rubrika, pokud mají nějaký splín nebo to, si s něčím neví rady, to, tak vy jim dáte návod, jak z toho ven. Podadná. Co 100? 200?
Prosím vás, Patriku, tam vy vzadu. No tak se uklidníme, ne? Jo, Roman, Míša, Tomáš. Od 6 do 10. Raní Kiss.